Zdravím vás! Určitě si někdo zaspnou ten na dobu, když jsem natačil sketch z Minecraftu. Některé byly velmi zábavné a některé zase trošku slabší. Ale když jsem se na ně tak zpětně podíval před nedávnou dobou, tak jsem si řekl, že by bylo dost dobré je znovu zvědělnit A proto si dnes ukážeme top 5 nejlepších sketchů u mě na kanále. jelikož jsme jich natočili docela dost, tak výběr pěti nejlepších byl docela obtížný. Ale už to nebudu protahovat a už si video. Páté místo, bývalý voják. Tento sketch vypráví o tatínkovi, který byl dřív voják. Avšak má syna a rozhodl se, že s ním půjde na procházku. Jelikož syn je ještě velmi mladý a chce poznávat svět, tak se ptal na všechno, co to je a co to znamená. Po několika otázkách už to tatínek nevydržel a dostal brutální výbuch v steku. Svého syna hned zastřelil. A hned poté skončil u soudu. Snažil se vyprát jako nevinný a vymluval se na to, že bojoval za jejich zemi. Čekal, že bude mít nějaký minimální trest nebo žádný. Ale to se nestalo. Dokonce i tam se projevily jeho problémy s agresivitou a soud se zastřelil. Nakonec zemřel na nedostatek nábojů. Čtvrté místo, děda. Tento sketch vypráví o Albertovi, který se doma o víkendu nudil tak se rozhodl, že jak pojede k dědovi. Avšak nečekal, že děda je s tímto moderním světem tak pozádu. Děda Albertovi pouštěl jeho trapná věda z dětství a dokonce ho chtěl nechat spát i v růžovém pyžamku. Albert už to nevydržel, tak se hned druhý den vydal domů. Třetí místo, diskotéka 2. Tento sketch byl udlan podle pravdivé události. Určitě komu z vás se stalo to, že jste se zamilovali do nějaké písničky a potom jste ji hodně často poslouchali, no a poté vám uvizla v hlavě. Pořád jste si ji museli jako, nevím, prostě zpívat v té hlavě, víte co, jak vám prostě hraje v té hlavě. No a když následující den je test, tak je to úplně v prdeli. A o tom právě vypráví tento sketch. Druhé místo, smůla. Tento sketch vypráví o nešťastném chlapíkovi, který má úplně nadhodnou život. Nic se mu tam nedaří, tak se rozhodl, že spáchá sebe vraždu. Zkusil všechny možné způsoby, ale žádný mu nevyšel. Tak si řekl, že to odloží. Poté nějakým způsobem zbohatl. Stal se strašně bohatým a začal šikanovat kolem jdoucí. Avšak když mu přestali fungovat jeho drahé nástroje, tak ho někdo zabil. Tak a máme tu první místo. Určitě ty, kteří dřív koukali na mé skeče, to velmi zajímá, jaký je podle mě nejlepší sketch, který je na tomto kanále. Ale já vás nechám ještě trošku napínat. Nejedlám s srandu. Takže titul nejlepšího skeče na tomto kanále vyhrává... Diskotéka 3. Tento sketch vypráví o chlápkovi, který se brutálně ožral na diskotéce byl tak moc ožralý, že si ani nevšiml, že ostatní už jsou dávno pryč a dokonce ho tam i zamkli. Jelikož on měl místo krve alkohol, tak měl nutkání nejít nějaký alkohol. Dělat tam blbosti, všechno tam rozbil a poblil a končí to becherovku na stole. Tento sketch mě velmi pobavil a podle mě si zaslouží titul nejlepšího skeče na tomto kanále. V popisku máte odkazy na všech pět sketchů. Pokud máte jiný názor, tak mi ho napište do komentářů. Takže já se s vámi loučím, doufám, že se vám video líbilo a čus.